Snad každému musí být jasné, že turismem přetížená místa a obce potřebují pomocnou ruku. To jim nabízí Středočeský kraj a síť destinačních managementů. Úkol naší destinační agentury je koordinovat a společně postupovat právě při rozvoji turistického ruchu. A to tak, aby byl přínosem nejenom pro turisty, ať už zahraniční nebo z České republiky, ale i pro místní obyvatele. A snažíme se ukázat místním i lidem zdaleka, to znamená turistům, ať už těm z České republiky nebo zahraničím, jaká další místa tady v regionu máme, která stojí za to navštívit. A nejsou to právě ta, která můžeme pojmenovat problematická, která vlastně bojují s nadměrnou turistikou nebo tím overturismem. Některé obce, které mají problém s overturismem, tak vstupují do destinačních managementů proto, aby dokázali třeba cíleně propagovat lokality jiné v tom regionu, aby se ten příliv turistů rozprostřel, nebo naopak třeba řeší problémy nějakých investic do infrastruktury, a to jsou věci, se kterými právě ten destinační management může pomoct. Určitě bych přivítala nějakou pomocnou ruku třeba při opravě infrastruktury dopravní. Nebo i třeba i v tom záchytném parkovišti, aby teda nám někdo přispěl na to, aby se nějaký někde vybudoval. Když Křivoklát tou svojí polohou, to je trošku problematické, protože tady těch míst moc není a nikdy by se to dalo udělat, ale při troši dobrý vůle by se asi našlo, když by se dali hlavy dohromady. Úlohou destinačních managementů není jen koordinace turismu, ale právě i poradenství v oblasti řešení nedostatečné infrastruktury. Komunikujeme s našimi členy, s našimi partnery, s těmi obcemi u nás v destinaci. Komunikujeme jim dotační tituly, vlastně pomáháme teď i se zajišťováním dotačních titulů, s nějakým dotačním poradenstvím. Pak existují mikroregiony a masky, které se v této oblasti taky orientují. Ta problematika nastává především na těch malých obcích, na těch vesničkách, které na to finance nemají. A tam by bylo dobré, jak ze strany kraje, tak ze strany státu, se nad tím zamyslet, jak vlastně pomoci s řešením té turistické návštěvnosti, s budováním záchytných parkovišť mimo ty ubytovací sídla. Středočeský kraj v této souvislosti vypisuje dotační program doprovodné infrastruktury cestovního ruchu, kde si obce mohou žádat o podporu na parkování, to znamená buď na vybudování parkovišť nebo na dopravní značení v obci, které může nasměrovat návštěvníky do lokalit, kde to místní obyvatele tolik nezatěžuje, nebo podporujeme třeba výstavbu u vodních toků nebo takzvaných štelplaců, což jsou vlastně stanoviště pro obytná auta nebo zlepšení vybavení kempů. Program podpory doprovodné infrastruktury v cestovním ruchu plánujeme vypsat v měsíci červnu a dáváme také prostředky vlastně na přípravu projektů, které jsou z evropských dotací, a to všechno vlastně může pomoci udělat příliv turistů méně omezující pro danou obec.